Takže vás zdravím u dalšího videa a chci vám říct, že jsme máme skoro už 70 odběratelů. Ještě asi před pár dní jsem měl 64 a dneska už mám 69. Takže za to vám chci poděkovat. A teď se můžeme vrhnout na SFGame. No i to je S11, kde máme dneska godový víkend. Včerejší S16, který včera začal. Tady. Máme. Tak dáme na někoho arénu. Třeba tady na démona nějakého. No to by nemuselo být, takže... To by nešlo. No tak zkusíme třeba tady to. Jo, vyšlo nám to, jsme 94. Zatím jsem si sem hodil jenom kupon a dneska jsem měl docela štěstí, protože jsem měl křídlo za goldy. Že tady hraju teď. Je tady goldový víkend. Do cechu něco hodíme, teď jsme na nule. Když tam hodím třeba 15 goldů. No a dneska se budu vylepšovat, hodím do sebe nějaký pivka. Tak něco si vylepšíme. Občas tady koupím houby, ale žádný houbař nebudu. Tady vám můžu ukázat zatím topku. Crazy, který se drží už od začátku. Jako v té topce. Odkliknu. Sun taky se drží docela v topce. Lachente taky. Demonis. Taky borec. Andrea, asi největší level, ne? Nebo já nevím, ale... Ta si teďka hodně útočí, protože sbírá album. Chci jako Guenners. Desátá. Ukáž. Já ještě album nemám. Band, bez cechu. Killfighter, no co to je? Vojta T. Sheldon. A cechy, my jsme první Edo Tensei. Zatím máme asi nejlepší bonusy na serveru. 20-20% cechovní erb tady. Uvidí se časem, kdo bude nejlepší. Jinak tady na S11 jsme teď na vypomoci v cechu Avatar, kde hodíme pár pozemek a pak zase půjdeme zpátky ke mně něco pokosit. Takže fajné. Pošta. Jo, to jsem si četl už, myslím, jo. Jo, takže já se ještě podívám na cech. Nás, jestli se tam něco změnilo, nebo ne. Až. Doufám, že nikdo neodešel. Takže, tady můžeme zkusit podzemku, myslím. Zkusíme Helgora. Kterýho... Oh, shit. Tak to bylo docela na nic. Koupím tady Elik na štěstí. Jo. Teďka se trošku vytuním.
A nějaký kódy si nechám na cech, bych pak hodil, protože ty pozemky už jsou fakt drahý. Jo, takže to bude dneska všechno. Mám best eliky. Zde mám taky zatím best eliky, co můžu mít. A zatím, čau čau.